Na to. Vyjede jako malina. To je dobře. A mohl by se převrátit. Hned bych to dal na TNCZ. Hele. Hele ho. Ty krávo. Hele, sleduj. On nestíhá jet. Vole. Už jsem... Mělo převrátit tohohle debila. Ty vole, tomu nechybělo moc. To je kokotan. Ty vole. Já už udělal. Hele, a nezvohnul mu žicí, vole.